ازاي هستبقوا دقيهم اجريت اقرأين فا اقرأين فا تيجي كم بوجهت واسدي تاجر تاجر تكي اطم جي كم اكشن تاجين سبوتو هذا انا سبوتو جي يعني مش سبوتو انا يعني سبوتو شنات ديو ويدي تا كما بيأكشن لها بعد شتري بعد بيت وين بلشتبه شيئاً تسنيات فيديو سام فيديو جهن سام ايهوي شتات ايهوي سنراري كاش and show today a wee bay cheesecake with a you should dismant the name send the connection about part 3 you should put it out işte the Marcus Eyes of B Sphinx jste kdyby natáčet, nebo jestli je Eyes of B Sphinx to já už jsem snadal tý hře to Nintendo já už se dostal až do bosse Vlčáka, takže a není co bude to ještě bosa, se bude ta chouvý chovajem bude rozhovat víš chovajem, chouvý chouvý, nikdo jiný, to je jiný charakter, já se takhle tu víte, uspět tu jména když jsem fakt takový umávený. Marcus Eyes of B Sphinx je nejlepší hra a musím říct, že někdy ty levely, které tam jsou, tak jsou buď těžší na ovládání, to je ono. A musím říct, když si čerče kocilo na Beušku, vytáhnete za Beušku a to kocilo. A můžete hrát i ve dvou, jo. Můžete hrát za Beušku, ten kocilo. A dostat se ty kostýmy, jestli co tam. To myslím, že ještě i na zase toho. No a to myslím, že i tři dělek kostýmu a to dá, že já zabijí jako co za třičenou bývšku. Samozřejmě. Jako iluze. Co je to žádná opina. Poslední, no to byla já poslední týčen, že jo. To je iluze a iluze, která je vyrušená jako ten čina kráve teda ne, čina vyrušení když ta čina není vyrušky, ty kresy ostatní vyrušky, jo to je ta čina vyrušení, která prostě no, takže Vek, Vedi Bark. Jo, ty plinky jsou červený, ale místo těch červenek jsou červený a ten se oblek co vyšší jako klasická vyšší, že má červený oblek, ne? Každý vidí vyšší, ne? Myslím, že vidí žlutou, černou. Jo. Teď je že méně těch žutých než těch červených, já jsem těch červených jako viděl všude. A viděl jsem tak dvě černé, dvě žuty.
Живота, как он дает, это прямо инфу, то это... Где-то спанку, инфу, отазник, отазник. То есть, я покрыл. А не мог, как инфу сразу скончил, жил. И все, сюда. Значит, у этого мяку су. А если бы свинкс, а у той, шинви. А еще Майнкрафт упожил сам. Майнкрафт, не, так что, не завершается. Tomorrow is so